důležitém souboji o záchranu hostili českolivští futsalisté celé Kladna, jemuž mohli v případě vítězství bodově odskočit a přiblížit se reálné záchraně. Všechny úvahy na jakýkoliv bodový zisk ovšem vzali za své už v průběhu prvního poločasu, který ovládli hosté poměrem 3-0. V průběhu druhé půle zkompletoval hattrick Josef Fujdiar, jehož svými 4 kanadskými body podpořil Jiří Veselý a Kladno tak slavilo v České Lípě vítězství 8-1. České Lípě nepomohl ani nový brankář Jaroslav Belada, který naskočil do zápasu ve 24. minutě, kdy nahradil Davida Chládka. Kladenčtí se tak díky výhře bodově dotáhli na Českou Lípu a oba týmy tak stále živí matematickou šanci na záchranu.